Gangbang, no. To je cigánská férovka, vole. Hej, to ulovíme opět všechny, co mrtví na to, vole. Já mám jedno HP. Já mám jedno HP, já mám... To zabiješ, má půlku. Já musím dát gapl. Já vím, no. Tak jako zachránit, jo. Jo. A my dáme do faka. Můžem? 3, 2, 1, pojď. To je už jeden, ne? 2 to už. Nižte. To nejhorší. Já mám jedno HP. Musíme jít fast jdeme. Hej, asi se ani nekrč, ne, vole, protože jdem tam musíme jít. Ať se stane. Jo. Uzou, protože musíme prostě. Hej, já bráním, já nic nemám. Hej,